Naše studie je výsledkem spolupráce mezi Ústavem biologie obratlovců a Vídeňskou veterinární univerzitou, odkud pochází naši kolegové. Mitochondriální DNA tvoří část mimojaderné genetické informace a dědí se pouze po mateřské linii. Pokud se v mitochondriích vyskytují dva různé typy mitochondriální DNA, mluvíme o heteroplazmii. Každá buňka může mít rozdílný poměr mitochondrií, buď smutovanou, anebo normální mitochondriální DNA. Dědičnost mutované mitochondriální DNA způsobuje fatální a nevyléčitelné nemoci. Ženy s mitochondriální poruchou by ovšem mohly pomocí asistované reprodukce přivést na svět zdravé potomky, a to přenosem jádra vajíčka s genetickou informací postižené ženy do upraveného bezjaderného vajíčka s normální zdravou mitochondriální DNA. Takovým způsobem se ale do vajíčka vždy s jádrem dostane také malé množství mutované mitochondriální DNA. Donedávna se předpokládalo, že malé množství mutované mitochondriální DNA, která se dostupnými technikami do upravených buněk dostane, nemá vliv na organismus. V naší práci však dokazujeme, že tento předpoklad neplatí. Záleží totiž na genetické vzdálenosti mezi typy mitochondriální DNA. Čím větší tato genetická vzdálenost je, tím je vyšší pravděpodobnost vzniku mitochondriálních poruch. Naše studie nabízí ryze praktické doporučení pro techniky asistované reprodukce. Především jde o správný výběr dárkyně vajíček s příbuznou mitochondriální DNA. Tím by mělo být zabráněno vzniku mitochondriálních poruch u potomků.